na ediční plán Torstu je už delší dobu marný čekání, protože Torst žádný ediční plány nevydává. Dlouhodobě připravuje nějaké knihy, které vydává, a to, co vyjde do konce roku, tak na to jsme se přišli zeptat Jana Šulce. Ten důvod je vlastně ryze praktický, a to proto, že každá ta knížka má téměř svůj příběh, svůj vlastní příběh té ediční přípravy. Že my děláme dost jiné knížky než jiní nakladatelé, je tam hodně málo těch knížek, kdy někdo odevzdá rukopis na disketě, 200 stránek, ten někdo zrediguje, udělá se obálka a vydá se to. Jo, ty knížky mnohdy mají tak složitou ediční přípravu a vyžadou takovej tým lidí, že se nedá předem odhadnout, jak dlouho to komu bude trvat. To znamená, že vůbec i žádat o granty, i vlastně plánovat, vytvářet ediční plán přesně na pololetí nebo na čtvrtletí, je tak obtížné, že to prostě nejde. Jo, protože mnohé ty knížky, nebo většina z nich, jsou knížky mnoha set stránkový až tisíci stránkový, a mnohdy se věci nacházejí třeba na poslední chvíli, nebo ti lidé, kteří to připravují, jsou lidé, kteří na to nemají čas a dělají to po nocích nebo po víkendech, jo? Čili je to velmi složité. Čili důvod je ryze praktický. My víme, co chceme vydat, máme zhruba představu, co vyjde v letošním roce, v příštím roce. Ten plán se utváří zhruba na 4 roky dopředu, to znamená, že je tam velká jaksi možnost různých změn, že se něco přidá, něco ubere, ale ten důvod je ten, že tento typ knížek z české literatury, zejména mnozí nakladatelé prostě nevydávají. A já jsem dokonce mluvil s některými nakladateli, kteří dělali knížku podobného typu a říkali, no teda to bylo něco tak hroznýho, to trvalo 2 roky, 3 roky, no to teda jako radši si to dělejte vy, jo, tento typ. Čili samozřejmě jsou nakladatelství taková ta profesionální, která běží, kde skutečně se pracuje s novými diskotami, s novými rukopisy, ale my mnohdy ty knížky vlastně spolu utváříme co do obsahu, kdy ten nakladatel, ten editor i ten redaktor vlastně jsou vlastně úplně v jiné situaci než u běžného vydávání knížek. To by se mohli uvést řadu příkladů, kdy ty knížky vznikaly takovým zajímavým způsobem, že by možná asi ani jinde tímhle způsobem nemohli vzniknout, nestandardně. Ty knížky vznikají mnoho let, mnoho měsíců a mnoho let. Myslím si, že takové extrémy jsou, že až 15-16 let některá knížka vznikla, to vznikla třeba knížky Ladislava Jehličky, knížky Emanuela Frinty. Tyhle ty knížky vznikaly skutečně přes 10 let. Ale skutečně teď to vypadá, nebo je velmi jisté, že vyjdou do konce roku takových důležitých 6 knížek, které bych zmínil. Jedna už je tiskárně, ta už je prakticky otázka 14 dnů, kdy vyjde. Je knížka povídek Evy Zábranové, kterou čtenáři znají především teda jako autorku vzpomínek Flešky, kde vzpomínala na svého tatínka Jana Zábranu. Tyhle povídky jsou, myslím, velmi, velmi zajímavé, velmi pěkně napsané. Je to taková, bych řekl, podoba, zachycení podoby různého typu cest životem, cest v prostoru, cest v čase, cest vzpomínek na něco, co se stalo. Takže to je taková knížka první, která vyjde. Potom je knížka, kterou čtenáři v podstatě znají, ale která vyjde v nové podobě a rozšířená podstatně. A to jsou sebrané básně nebo sebrané básnické dílo Ivana Jirouse, Magorova suma. Ta vyšla ve 2 vydáních, velmi tlustých, ta druhé vydání mělo přes 1000 tiskových stran, ale mezi tím vzniklo řada nových sbírek Magorových, takže tentokrát už by se to do jednoho svazku nevešlo. Tak jsme se rozhodli to dílo rozdělit do 3 svazků, tak aby to bylo vlídné čtenářsky, zhruba po 500 stránkách, takže ten celek má asi těch 1500 stránek, čili bude Magorova suma 1, 2, 3, která přinese úplné, vlastně v podstatě definitivní vydání toho díla, včetně těch akrostichů, které nedávno vyšly poprvé. A Martin Machovec, který je editorem, tam připravil obrovský ediční komentář, nesmírně zajímavý, je to, myslím, sama o sobě obrovská literárně historická práce. On ten původní komentář rozšířil, doplnil mnoha fakty a dohledal spoustu zajímavých souvislostí i literaturou sekundární o Magorově poezii. Takže myslím si, že pro toho, kdo tu poezii buď to nemá, nebo kdo si chce dokoupit ten 3. svazek těm prvním vydáním 2 Magorovy sumy, takže tady najde obě 2 možnosti.
Potom taková třetí knížka, na kterou bych chtěl upozornit, nebo která vyjde, je deník Jiřího Cízlara, filmového kritika, esejisty z posledních 3 let jeho života. Je to knížka, která se jmenuje Matouš, což je takový zvláštní název, protože ten Matouš, to je jméno jeho psychoterapeuta, staršího pána, staršího než byl sám Jiří, který byl jeho velmi blízkým člověkem, velmi dobrým člověkem, kterému on důvěřoval, který ale v průběhu té knížky vlastně umírá na rakovinu. Čili tam je to knížka o bolesti, je to knížka o léčbě, o nemoci, je to i knížka o prožitku toho přátelství s tím starším člověkem, i toho umírání, ale je tam současně i obrovské množství postřehů a informací o současné české společnosti, kultuře, o filmu, zejména o filmu, pro prožitcích toho, co Jiří Cízlar viděl za filmy, jak je prožíval, jak je chápal, jak se k tím kriticky vyjadřoval. Čili ta knížka je velice naléhavá, pestrá a je to 10 let, co Jiří Cízlar zemřel, takže vlastně je to taková k tomu výročí, to bude v lednu, kdy zemřel před 10 lety a k tomu vyjde s předmluvou jeho syna Jiřího Cízlara mladšího. Tahle knížka, která si myslím, že je nejen zajímavá a kulturně zajímavá, ale myslím se, že i naléhavá pro každého, kdo má nějaké těžkosti, bolesti a snaží se je nějakým způsobem léčit. Takže to si myslím, že je důležitá kniha. Potom bych chtěl, už jsme mluvili o Magorovi a Magorovo dílo je tak rozsáhlé a tak inspirativní, že samozřejmě ještě asi řadu let budou vycházet i jiné knížky spojené s ním, ať už životopisné, nebo faktografické, vzpomínkové, anebo i jeho texty. A vychází obrovský soubor korespondence mezi jeho ženou Julianou a jím do vězení. Do vězení a z vězení. Vyšly Magorovy dopisy, kde jsou pouze Magorovy dopisy adresované Juliáně do Staré říše, ale tady ta knížka vlastně má jádro a těžiště v jejich dopisech. Jo? Že najednou vlastně získáváme ten pohled také na úplně jiný, to znamená na ženu Magorovu, na Julianu Jirousovou, která je obrovská osobnost, úžasná a ty dopisy jsou velmi krásné a vlastně připravuje to Daniela Ivašita jako editorka s celým svým vlastním týmem spolupracovnic a myslím si, že to je knížka, která ukáže zase trošku jinak Magora vlastně v tom rodinném rámci a vlastně hlavně především poukáže na Julianu jako na mimořádnou osobnost, která nebyla jenom Magorovou manželkou, ale sama jako velkou osobností, taky víme, že je výtvarnice, že maluje krásné obrázky, dělá věci a takže tahle knížka bude, myslím, velmi, velmi důležitá pro každého, koho zajímá vlastně život dvou lidí, tak jak když je rozdělí na mnoho let vlastně vězení a jakým způsobem lze zůstat ve spojení a současně se i vyjadřovat k životu dětí malých, dvou dcer jejich. Takže ta knížka, myslím, velmi, velmi krásná, podnětná. Tak ještě bych zmínil 3 knížky, když už jsme u toho žánru korespondence nebo deníku, tak vlastně ještě vlastně vydáváme deník Vitolda Gombroviče, který čtenáři znají už z toho prvního vydání, které jsme vydali ve 2 svazcích, ty 3 díly Gombrovičova deníku. Teď vyjde v novém vydání v 1 svazku, bude tam řada drobností opravená, bude opatřen jmeným rejstříkem, bude to knížka, myslím, jedna z nejdůležitějších Gombrovičových knih, ale k tomu paralelně asi o měsíc později vyjde potom deník, který se jmenuje Kronos, který vlastně k vydání uvolnila, připravila a předmluvou opatřila paní Gombrovičová Rita, který vlastně ukazuje a pro čtenáře, které zajímá vztah mezi dílem a pravdou, jo, nebo to Dichtung und Wahrheit, jo, tak to je, myslím, úplně ideální, protože ty Gombrovičové deníky byly silně stylizované, popisovaly život v Argentíně a to duchovní zázemí, četbu, literaturu, postřeji, vztah k Polsku, tak jak prostě to bylo pro Gombroviče jako literáta. Zatímco tady v téhleté knížce Kronos, nebo skutečný den. Gombrovič si tenhle deník psal sám, nechci říct tajně, ale prostě soukromně. A jsou tam skutečně to, co se odehrávalo den ode dne. Samozřejmě nezapisoval každý den, ale prostě jsou tam věci, které byly v tom skutečném životě. Proto taky ten Kronos, ve smyslu času jako Kronos, den ze dne. A ten Kairos, ten čas, který teda je jaksi ten vyšší. Jo? A tady jde teda o ten Kronos, což jde tedy o to, že
paní Gombrowiczová sama zvažovala, jestli toho vydat po tolika letech, rozhodla se, že ano. A polští editoři to připravili naprosto skvěle, dokonale, takže okomentovali vlastně všechna fakta, která se tam vysvětlují třeba jedním slovem, nebo ve zkratkách, nebo v odkazech, že ukazují na celý její souvislosti s Gombrowiczovým životem, s Gombrowiczovým dílem, s polskou kulturou, s argentinskou kulturou, se světovou kulturou. Čili ten deník je nesmírně zajímavý pro toho, kdo si třeba veme ty dva deníky. To, co je literatura a to, co je ta takzvaná skutečnost, takže vlastně se ukáže, jakým způsobem se to prolínalo, ovlivňovalo, jakým způsobem Gombrowicz uvažoval a žil v té Argentině v tom 20-letí. Čili to si myslím, že je velmi důležitá kniha. Ještě bych zmínil teda dvě knížky, také velmi důležité. Jedna je knížka, která patří právě k těm, které vznikaly tolik let. Já si myslím, že ta knížka vznikla snad 12 nebo 13 let. A to jsou, je to soubor textů, nebo vlastně obrovský výbor z textů, autorský výbor z textů od Řicha Janoty, písničkáře, zpěváka, který si myslím, že mezi českými textaři nebo zpěváky, zpívajícími básníky, patří k těm, jejichž poezie se dá nejvíce číst sama o sobě bez toho hudebního doprovodu, i když samozřejmě ten je nesmírně důležitý. Oldřich Janota to sám pečlivě připravoval, podílel se na tom i Jaroslav Riedl jako zkušený editor na těch, kdy porovnával ty nahrávky s těmi texty a podobně, společně to připravovali a vznikla knížka, která je vzácná vůbec tím, že vychází, že vlastně Oldřich Janota k tomu dal to svolení, že knížka po tolika letech vyjde a ten už známý třeba soubor textů Janotových rozšíří o mnoho vlastně až do současnosti a je to, myslím, knížka, která patří v té české zpívané poezii k těm nejlepším a nejhodnotnějším. Takže jmenuje se Kytaru s palmou, což je verš z Janotovy písně Speedy González, kde tam byl ten kamarád, který měl kytaru s palmou a na tu kytaru se učil hrát jednu píseň, pořád tu samou. Jo? Tak to je vlastně z téhle písničky vzána ten název Kytaru s palmou. To je vzácná knížka, opravdu vzácná pro mě osobně, ale myslím si, že i pro Janotovy posluchače a i pro čtenáře poezie české. A taková poslední knížka, důležitá, na kterou bych chtěl upozornit, se jmenuje Vlastizrady. Je to obrovský soubor, více než tisícistránkový, esejistiky, článků a publicistiky Petra Krále od 60. let přes léta 70. a 80. let, když žil v Paříži, až do současnosti. A jsou to eseje z nejrůznějších, bych řekl, prostředí, nejrůznějšího zaměření. Je tam samozřejmě hodně o poezii, o české literatuře, ale je tam i o divadle, o filmu, o dobových zvicích, o jazzu, o výtvarném umění. Je tam tolik témat, je to obrovský, jako široký vějíř a především se tam ukazuje Petr Král jako velmi pronikavý kritik už dávno předtím, než jsme ho tak jako poznali tady, protože on psal do francouzských novin a časopisů, zejména třeba do novin Le Monde v 70. a 80. letech, kritické články. A on desítky těchto článků přeložil z francouzštiny do češtiny a sám si uspořádal ten soubor, který je velmi podnětný, myslím si velmi kontroverzní, protože spoustu lidí se dotkne, jo, což si myslím, že je dobře, protože prostě tam, kde je všechno stojaté a bez pohybu, tak tam to jako není moc živé. Jo. Takže si myslím, že ta knížka je velmi podnětná, ale hlavně ukazuje polohy, které neznáme. Jo. To znamená, že se tam Petr Král vyjadřuje k tématům, která nejsou čistě literární. A myslím si, že i co do stylu, co do způsobu psaní těch esejů, je to velká škola esejistiky, protože on byl samozřejmě nepochybně ovlivněn tím francouzským prostředím, francouzskou esejistikou a to je tam vidět. Čili to je taková knížka, myslím, velmi podstatná, která vyjde tedy také ještě v tom letošním roce. On je to tak, že vlastně my máme ten základ, ty tlusté knížky nebo ty knížky edičně složité, v podstatě ne na 5, ale možná na 10 let dopředu. To je obrovský rezervoár nápadů, který máme a který se snažíme postupně uskutečnit. Ale samozřejmě taky chceme a lidé nám nabízejí nejrůznější nové rukopisy, věci, které se pak dají udělat ale velmi rychle, protože když to odevzdá někdo novelu, která má 100 stránek, nebo knížku, která má 150 stránek, tak to lze uskutečnit velmi rychle. Takže mnohdy, ale je těžký třeba takový knížce napsat tu anotaci, protože vlastně my ještě nevíme přesně, jo, ještě s tím rukopisem pracujeme, ještě vlastně není zredigovaný. Někdo na nás se ukázku a my říkáme, no ještě ale to prostě až ve chvíli, kdy to půjde do tiskárny, protože to se do poslední chvíle třeba s tím autorem piluje. Jo. Takže my tam máme, vlastně to není ani tak překvapení, máme knížku velmi mladého autora, který zemřel, kterou nám přinesl Alexander Kliment
spisovatel prozaik, kterou máme rádi. A bohužel tahle knížka je, bude překvapením pro ty, kteří se zajímají o českou literaturu mladší generace, ale vlastně není to překvapení pro nás, protože už se na ní pracuje. Jinak samozřejmě se může stát, že takhle, vím asi o zhruba dvou rukopisech v tuhle chvíli, které ještě nemáme úplně schválené ve smyslu toho, že už víme, kdo ho bude redigovat, kdy bude do sazby, kdy bude do tisku, ale myslím, že jsou tam novinky dvě jako z české prózy, které už na příští rok jsou. Letos už tam těch překvapení mnoho nebude, protože vlastně především tenhle podzim je věnován tomu dokončení těch velkých projektů, jak jsem o nich hovořil, což asi pět z těch knížek, které jsem zmiňoval, jsou knížky, které se pohybují zhruba kolem 1000 stránek. Ještě bych zmínil jednu knížku, kterou jsem zapomněl a která je nesmírně důležitá pro Torst, a to je knížka Výbor z díla Mileny Jesenské, kterou známe všichni jako adresátku dopisů France Kafky, kterou známe jako statečnou ženu, jejichž některé texty vyšly, i z životopisů jejich, které vyšly, ale málo kdo ví a zná, nebo skoro nikdo nezná její publicistiku v tom celku. A paní Marie Jirásková, literární historička, známá především jako editorka díla Jaroslava Seiferta, se vlastně celý život, nebo prostě přes 40 let zabývá dílem Mileny Jesenské, sebrala obrovské množství informací, faktů, fotografií, historických souvislostí, korespondence a samozřejmě také vytvořila její bibliografii, což je bibliografie čítající přes 1200 položek článků, které Milena Jesenská napsala. Pouhých 20 letech, to znamená od roku 1919, kdy napsala první článek ve Vídni do Pražské tribuny, to ještě žil její manžel Ernst Polak, ještě žil Franz Kafka, ještě 5 let bude žít Franz Kafka, a do roku 1939, kdy v ilegálním časopisu V boj napsala takovou výzvu českým ženám, jak se mají chovat vůči nacismu a jakým způsobem má česká žena reagovat na tu nacistickou okupaci. Za tenhle ten článek a za spolupráci s časopisem V boj byla zatčena gestapem, vyslýchána, vězněna v koncentračním táboře Ravensbrück, kde potom zemřela. A tahle knížka bude mít kolem 900 stránek, bude obsahovat kromě vlastních textů ještě nějaké dokumenty, fotografie, bibliografii, doslov, jmenný rejstřík obrovský rozsáhlý. A ukazuje, že Milena Jesenská nebyla jenom statečná žena a adresátka dopisů France Kafky, ale vynikající novinářka, která dokázala psát opravdu články pro ten den daný o modě, o oblečení, o sportu, o dětech, jo? Ale vedle toho psala fantastické reportáže z různých prostředí a hlavně takové vhledy do způsobu myšlení a života lidí v Praze a ve Vídni v tom 20letí. A tam jsou některé jedinečné postřehy o životě, o mezilidských vztazích, o moderní společnosti, o době, v které žila, a myslím si, že pro českou žurnalistiku a pro vůbec českou kulturu je tohleto zásadní knížka, která tady už dávno měla být, nebyla a teď teda tady bude. Jo? Čili Milena Jesenská jako autorka, jako spisovatelka. A to si myslím, že je důležitá věc. No, Jáchym Topol, to je otázka, kterou byste asi měli položit hlavně jemu. My chystáme nová vydání tří jeho knížek, to znamená Noční práce, Anděl a Chladnou zemí. To jsou vyprodané knížky, které vyjdou v nových vydáních. Ale Jáchym Topol píše román, já nevím, jestli to není tajemství, takže to byste se měli spíš zeptat. Já můžu jenom říct, že znám jeho název, četl jsem ukázku, která se mi moc líbila. A je to trochu jiný Jáchym Topol, než jak ho známe z těch předchozích knih, to znamená, tematika je jiná, ta základní nota je jiná, je to daleko blíž, bych řekl, tomu, co nazýváme skutečností, než tomu, co vytváří lidská fantazie nebo určitá vypravěčská nebo autorská imaginace nebo ta zběsilost. Jo? Čili je to knížka komornější vlastně, ale možná o to hlubší. Takže já to nechci prozrazovat, ale ten román vzniká, ale kdy bude a jak bude, to byste se museli zeptat Jáchyma samotného.